Čau Hanzi. Čau, jak jde, no. Dobré, řekni něco Mirovi. Ahoj Miro, děkuji, máme novou bloku na trénování, co tam říkáš? Dobrá, že? Miri, dnes opět nejsi na tréninku. Miri, takhle to nepůjde. Proč? Proč to děláš? My tady musíme bez tebe trpět. Trpíme na tréninku. A ty nic, válíš se doma, u Facebooku. U FB, modrém zlu. Tady Hans. Hanzi, ukaž něco Mirovi, vole. Davaj, davaj! Dám něco já pro tebe, Miri.